Takže už se zahajujem asi. Můžeš klidně začít hovořit. Okay, I will clap. Tak dneska je mi velkou jako podstou tady přivítat Tomáše Bumbálka s mým kolegou Kubou Friedrichem. Moje jméno je Martin Hudek a dneska si budeme povídat hodně o různých tématech. Už jsme tady něco načnuli. Mně se hrozně líbilo, jak mě Tom ráno volal a říkal, protože dneska pro kontext je vlastně stávka zemědělců, tak to mě hrozně ráno vysmátej volal, prostě říkal, tyjo, takhle prázdnou Prahu už jsem teda dlouho neviděl, jakoby, takže to bylo super, jsme rádi, že jsi na nás tady udělal čas. Já tě zkusím nějakým způsobem trošku představit. Řeknu správně, jsi i mentor, že děláš nějakým způsobem mentoring, nebo spíš jenom takový děláš taky. Takže mentor, investor, otec, flipař. Dodal bys ještě něco, co jsem třeba vynechal? Ono se to dá ve finále skovat všechno pod tu značku realitní investor a konzultant, dá se říct. Takže dneska ty konzultace mi zabírají většinu času, protože samozřejmě, jak jsem s tím šel ven, tak se začalo ozývat spoustu lidí a dneska jsme po pár měsících to dostali do fáze, kdy jsme nastavili nějakou strukturu těch konzultací od workshopu, akademie, online kurzu, takže už to má vlastně jako nějakou linku, ale toho času toho zabírá vlastně daleko víc než samotný ty nemovitosti. Jo? Takže dá se říct, že jsi to představil úplně vlastně jako skvěle a otec samozřejmě, ano, 2 dětí, což je asi jako z toho to nejlepší. Kolik jim je dětem? 6 a 4. 6 kluk a 4, teď bude Vendulce 4, takže už je to ta fáze, kdy je to super pro toho chlapa. Protože do těch 2 let je to takový vlastně jako nic, že jo? Ale od těch 3 let už jsou jako samostatnější a už s nima můžeš blbnout a dělat různý věci, takže to si užívám, no, to je super. Mně se hrozně líbilo, že ty z nějakým podcastu zmiňoval, že vlastně ty jakoby si chráníš ty svoje společné rána, takže jo, že vy nějak spolu snídáte prostě a jakoby jo. nějakým způsobem utužujete ten vztah, že jo, že nejseš takový ten, který by se zavřel prostě ty červený světla a tak dále a už jako s tou rodinou nekomunikoval do večera. No, hele, je to o těch prioritách, co si ten chlap vlastně jako nastaví. Každý to má jinak, jo, jsou prostě chlapi, který jsou víc motivovaný na to podnikání, na tu práci a řeknou ti, že prostě jako rodina musí jít stranou, že ty jedeš biznis, jo, a jedou takhle několik let a ty děti jim vyrostou a oni si pak vlastně v těch 55 uvědomí, že ty děti vlastně už byly a už jako najednou nejsou ani doma, že? Jo, a já tohle mám vlastně jako nastavený, takže pro mě to je priorita, ta rodina, ten čas s těma dětma a spíš tomu podřizuju vlastně jako to ostatní, jo. To znamená, jako my, když to řeknu blbě, snídaně, obědy, tak ve všední den ne, ale o víkendu společný, večeře společný, u jednoho stolu, a takhle to vlastně jako držíme, no, takže toho času té rodině věnu hodně, ale říkám, každý tohle má jinak, no. A Tomáši, vlastně ty jsi říkal, nebo víme, že jsi vzešel z korporátu, my jsme se tady o tom i trošičku bavili a teď v tomhletom kontextu, jak to dělají teda ty lidi z korporátu, když mají taky rodinu? No, dovedeš si představit, jak bys to řešil? To samozřejmě byla jedna z motivací, proč jsem já z toho korporátu vlastně utek, dá se říct, protože samozřejmě ten čas tam jako trávíš v té práci, jo? A čím seš vejš v tom korpu, tak tím toho času doma máš míň. Jo? Oni si třeba lidi říkají, no když jsi zaměstnanec, tak děláš od 8 do 5 a pak pohoda, ne? No ale to tak není, že jo, ty když seš už na nějaký manažerský pozici, tak se třeba v té bance, když to převezmu na tu banku, tak se ta pobočka zavře a ty tam seš další 1,5 hodiny, pak jedeš domů a ještě stejně doděláváš si věci doma a v 10 večer rozesíláš maily na další den, jo. Teď teda přijde víkend, z toho pátka na sobotu, v sobotu to máš v hlavě, tu práci a v neděli připravuješ večer věci na pondělí. Takže ono to jako není úplně, že si řekne, no ty si zaměstnanec, ty děláš od 8 do 5 nebo do 4, to je pohoda. No tak není jako, jo. Čím seš pak vejš samozřejmě, tím seš v těch kleštích vlastně víc a víc. A víc těží máš, že jo. Utahuje tě to a teď máš jako lepší mzdu, ale ta mzda není zas taková, že by si mohl jako vyskakovat, ale je taková, aby tě tam udrželi, aby si řekl,
ale já už mám tu mzdu takovou, že úplně jako nemůžu to změnit. Už mám nějakou hypotéku, nějaký auto pěkný a teď je to drží vlastně jako to, no, v těch kleštích. A toho času pak pro tu rodinu, no tak víš, jak to je, no. Přijdeš večer na hoďku, na 2 a pak možná o víkendu, no. A pak nějaká dovča. No, takže tohle já jsem chtěl změnit. Jo. Abych prostě, když to, tak vyzvednu děti ze školky. Jo, nebo je tam odvezu. Nebo prostě vyzvednu je dřív ve 12, jdeme spolu prostě do herny. Jako do herničky, jo, ne na automaty. Ty už nejsou dneska, ne? To zrušili. Někde v okolí možná. Jo, takže proto jsem to vlastně jako překopal a chtěl ten čas vlastně věnovat i tím dětem, no, který rostou. A ta fáze toho uvědomění si vlastně, že to chceš jinak, že se chceš nějakým způsobem z toho osvobodit, z toho krysího závodu, tak bylo to tak, že ses jednoho rána probudil a řekl si, tyjo, tohle mi dává smysl nebo nedává smysl, anebo to šlo postupně, jakože ses nějak dopracoval, promyslel k tomu, že vlastně, hele, já se tady můžu zařídit jinak. Jak to bylo? Hele, já jsem v tom korporátu byl rád, jo, to nebylo, že by mi to tam vadilo, naštěstí. Takže já jsem měl vlastně práci, která mě bavila. V té práci jsem rost z hlediska kariéry, takže jsem tam měl jako úspěchy, měl jsem kolem sebe dobrý lidi, vytvářel jsem dobrý týmy, takže mě to vlastně jako nevadilo z toho pohledu, že bych si říkal, zase do té práce, jo, ale pak postupem času přišlo to uvědomění toho, těch financí, že samozřejmě pokud chceš se rozhodovat sám, mít svobodu v rozhodnutí, že když chci zrovna něco dělat, tak to prostě jdu dělat a k tomu potřebuješ mít ale ty prachy, jo, který prostě ti pomáhají v těch rozhodnutích. No a tady to vlastně jako přišlo, jo, ale to přišlo v rámci času, nebylo to prostě v 25, možná ani ve 30, jo, bylo to prostě postupně a já třeba zase, říkáš krysí závod, já to úplně nemám rád, protože ono, teď ty lidi, co jsou jako zaměstnanci, já nejsem v žádném krysím závodě, jo, ono to samozřejmě jako jasně, chápem, ale je spousta lidí, co jsou takhle vlastně jako spokojení, jo, že mají tu mzdu pravidelnou a jsou v té práci od do, mají nastavení nějaký vlastně jako hranice a v tom se umějí pohybovat. Jo. A pak je spousta jako nás, kteří jsou jako podnikaví a potřebují vlastně si vytvářet ty finance jako větší a ten čas si řídit a zase neumějí se pohybovat v tom zaměstnaneckém poměru. Jo. Takže to záleží asi, jak to každý má nastavený. Ale u mě to uvědomění přišlo prostě jako časem, no. Jo, postupně. No. A samozřejmě je pravda, že to má nějaký pozitiva, ten korporát. Já třeba za sebe, já jsem tam strávil 11 let a můžu vyjmenovat spoustu věcí, které mi to dalo. Co to přineslo tobě? Co bys jako řekl to nejdůležitější třeba, co ti přinesla práce v bance? Práce v týmu. To znamená, že pokud ty chceš dosahovat nějakých větších výsledků, tak je potřeba, aby si se obklopoval lidma, kteří vlastně to vnímají stejně, ale zároveň tam budeš mít lidi, kteří to tak nevnímají a ty se musíš naučit s nima pracovat. Jo, protože tam to nejde najednou říct, no s tebou dělat nebudu. Ne, vy jste tým a prostě i když tady sedí 3 lidi, kteří jsou totálně jako negáči, tak ale ty s nima musíš umět nějakým způsobem být. Jako manažer. Musíš to umět zvládnout. Jo? Musíš si nastavit nějaké jako kroky k tomu a teď s nima vlastně pracovat a najít to, proč jsou negativní. Jo? A pak s nima pracovat. Tak tohle mě naučilo třeba ten korporátní systém, že dneska i v tom biznisu, ve kterém jsem, tak vlastně nad tím letím přemýšlet. Jo? Ne prostě, když se setkáš vlastně s někým jako chci říct jako negativním, ale prostě který nemá stejný názor, tak aby si neřekl, tak s tebou se bavit nebudu. Jo? Ne, trošku s tím pracovat a dneska, když i tvořím nějaký týmy, tak si myslím, že mi to hodně dává vlastně koukat nejenom na to, co já si myslím a chci, ale vlastně jako vidět ty lidi, co oni potřebují, co chtějí ty lidi. Jo? A z toho to pak vlastně jako tvořit. Takže ten tým a práce s lidma, to mi dalo hodně, no a pak x dalších jako věcí. Ono to, ty jsi to řekl, že toho bylo hodně, jo? Ať už ty prostě softové věci, nebo ty hard skill, jako spoustu věcí, no, spoustu. Jo. Hele, když se vrátíme tvojemu dětství, tak co bys řekl, že tě nejvíc vyformovalo, nebo formovalo v průběhu tvýho dětství vlastně? Co to bylo? Jakoby do dnešní doby, jo? Já jsem nebyl na žádný terapii, takže nikdy jsem někoho do svého dětství. Jakože, máme terapeutický anglický podcast. Tak já jsem byl odmala jako soutěživej, nikdy jsem nebyl, bych řekl, jako v něčem úplně nejlepší.
takže jsem musel tomu dávat jakoby víc, pokud jsem chtěl, jakože jsem neměl extra na nic jako talent, bych řekl. Hrál jsem fotbal dlouho, do 18, do 19, takže do chlapů jsem hrál fotbal. Za Spartu, nebo? Tam jsem byl asi týden, ale ve Viktorce Žižkov, no tam jsem jako chtěl být, ale řekli, Tome, nevypadá to, zakopáváš o ten balon, když běžíš. Takže tam už jsi vyzkoušel tu týmovou spolupráci. No jasný, jo, ten sport, ten týmový sport, jako si myslím, že, no vidíš, máme to, co mě formovalo do teďka. Jo, dáme to dohromady. Ten týmový sport je v tomhletom super, že tam jsou taky vlastně lidi, se kterými třeba v tom týmu 15 jako dětí, tak jako 4 ti vadějí, že jo. No ale jste tým, musíte spolu nějak vycházet. Takže tam se to formovalo a i jako autority z hlediska, já jsem nikdy neměl třeba i v té bance problém, vlastně když přišla nějaká autorita a ty si jako v duchu řekl, to je idiot. Jo, tak jsem neměl problém, ale vlastně udělat to, co chce, protože to byla autorita. A to samý ten trenér. Taky si kolikrát říkal, hele, jsi úplně jako mimo, jo, prostě blbeček. Ale prostě on ti něco řekl, no a je to autorita. A takhle to má být, on vede ten tým. Jo, takže to mě třeba i naučilo, můžeš si myslet, co chceš, ale pokud ti takhle něco někdo řekne, tak jsem vlastně jako přijímal tu autoritu, a protože pak máš lidi, kteří s ní bojujou. Přesně, že prostě neuznávají autory a řekne, toho poslouchat nebudu. No tak super, tak ho neposlouchej, ale co bude následovat teda, že budeš jenom řešit každý den problémy? Tak chceš bojovat s autoritou, jo? A pak máš autority přirozený a ty uměle vyvolaný. No tak já třeba z hlediska té manažerské činnosti, tak jsem měl spíš tu přirozenou, že jsem nemusel nikdy vlastně jako zasahovat k nějakým krokům, který by byly fakt jako vynucená autorita. Jo? Že by ty lidi neposlouchali a ty jsi jim schválně dával vlastně jako nějaký tresty. No. Takže ten sport určitě v tomhletom ta formace byla super. A ty jsi vyrůstal na Žižkově teda? No jo. Jaký to bylo? No super. Dnešní Žižkov není to, co to bývalo, jo. To prostě, jo, to bylo Vinohrady, Žižkov, Vršovice a tam to bylo drsný, no, prostě dneska si to asi nedokáže jako nikdo představit, ale prostě to byly ty války mezi mládeží napříč městskými částmi. Ty jsi věděl, kam jsi neměl chodit. Fakt, jo. No, a když tam šel, tak jsi dostal na držku, prostě. Jo, jako, tak jsi tam chodil schválně, že jo. Když jsi spotřeboval vyvolat a dokázat svýmu jako egu, že se umíš prát, tak si šel prostě na Žižkov dolů teď mi vypadlo jméno. No, po Koněvka, Cimburková. Jo, takhle. No, to byl ten spodek toho Žižkova. U Viktorky Žižkov, tak tam to bylo drsný, no. Jo, takže tam. Kolik ti takhle jako bylo? O jakých letech se bavíme? No tohle, tak já tam vyrůstal, že jo. Já tam byl odmala do... Takže člověk už, já nevím, v 6, v 7 letech už prostě. No já měl se staršího tam bráchu, já mám staršího bráchu po 7 let, takže tam jsem měl ten support, že si věděl, že kdyby nikde něco, tak jako... To byla velká výhoda, ne? Mít staršího bráchu. Jasný, jo, to jako na základce... Já jsem byl v 6. a deváťáci nás jako nešikanovali, ale prostě občas nás chytli a trošku zaškrtili. Tak jsem řekl doma bráchovinu a ten zase 8 let starší, ne? Takže když pak přišel na ty deváťáky, tak ty prostě vykulení a báli se, že jo. Takže my jsme pak šestáci jako chodili. Ale jako kingové. Jo, už se jako báli, no. Takže v tomhle to byla výhoda, no. Hezky. Jo. A rodiče tě nějakým způsobem třeba, co dělali vlastně rodiče, jestli se můžu zeptat? Oni podnikali. Ale tím stylem, že vlastně táta od rána do večera v práci a celá firma stála na něm a máma tam byla s ním, jenom končila dřív. Jo, takže já jsem vlastně odmala to podnikání v tom vyrůstal a v tomhletom to bylo asi jako dobrý, nebo dobrý. Vydělávali docela dost peněz, ale v jednu chvíli tam přišel jako velký pád, takže zase vlastně ty super, že si viděl, že i když máš jako dneska nějaký kačky, tak může přijít takhle a ty končíš vlastně jako, a ty peníze zmizí. Ale ty už jsi zvyklý na nějaký standard, že? Ty prostě ty peníze zmizí rychle, ale ten standard jako tě nebaví opustit. No a to se stalo u nás vlastně v rodině, kdy vlastně taťka dostal mrtvici a vlastně do dneška se z toho nedostal, nicméně když se mu to stalo, tak ta firma celá stála vlastně jako na něm a teď jedou ti materiál, který přivezli, takže fakturace, zaměstnanci. A v čem jste podnikali? Výroba nerezového zařízení pro hotely, kuchyně. No. Takže tam vlastně jedna zakázka, třeba 0,5 mega, jo, a ta najednou nebyla, že jo, protože táta to všechno domlouval. A on to i vyráběl těma rukama. On byl jako v té dílně.
Jo? A teď, když tam nemáš toho šéfa, máš tam jenom ty zaměstnance, tak ty vlastně jako čekají, co mají dělat. Nejdou po kšeftech, proč by šel, oni jsou zaměstnanci. No a teď, jako když tam máš x těch zaměstnanců, tak ten náklad měsíční je řacha. A to je jeden měsíc, druhý měsíc, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, bankrot, konec. Jo, takže najednou úplně... Takže v téhle situaci najednou jste byli. No, jo. A to bylo, když jsem byl na výšce, takže já vlastně o tom jejich biznisu vlastně nevěděl nic. Jo. Jako... Že to nemohl převzít nějakým způsobem, nějak se do toho angažovat. Takže tam vlastně jako super v tom, že si najednou viděl fakt ten pád těch finančních prostředků, že šel úplně jako ke dnu a vlastně ale ten životní standard se nechtěl moc jako opustit, jo? Že jsi byl zvyklý jako na něco, ne já, ale vlastně v rámci té rodiny, takže vždycky se říká, nebo já to tak mám, jo? Že z ty špatné zkušenosti ty si prostě jako potřebuješ zaplatit. Jo? Jen tak jako... Ano. Neprožiješ bez toho, aniž by si se jako zaplatil. Jo? Z různých jako věcí v tom Takže životě. ty jsi vlastně v přímém přenosi viděl takovouhle jakoby dramatickou událost v životě podnikatele. Tak. No a teď si říkáš, a to bylo v době, kdy jako pojistky třeba moc nebyly, jako, nebo mý rodiče na to nebyli. Jo? Jako, úrazovka nějaká, tyhle ty věci jako neřešili. No protože když máš denně prachy, jako velký, tak nepotřebuješ řešit, nebo nepotřebuješ, oni to neřešili, jo, oni to neřešili, takže ty dneska už ta společnost je zase úplně v tomhletom jiná, jo, díky finančním poradcům samozřejmě, jo, nám všem poradili, jo, ale i tak já přemýšlím, že se na tohleto dávám pozor, že prostě, hele, fakt se může stát kdykoliv, cokoliv, tak ať když se mi stane tohle, tak ať máme tohle pořešený, jo, a takhle už dneska uvažuješ. Když tohle mi připomnělo, přijde mi, když se člověk podívá na vlastně příběhy úspěšných lidí, tak tam vždycky je nějaká událost, která jako brutálně způsobí výstup z komfortní zóny, nějaký dramatický zlom, od kterého vlastně to raketově třeba vystřelí. Ty už si prošel něčím takovým, kdy jako fakt si musel sáhnout na dno, nebo fakt si jako nespal týdny v kuse. Máš něco takového za sebou? Jo, už jsem to, vlastně teď jsem byl u Jure, tak tam jsem to zmínil a předtím taky v jednom podcastu. Já jsem vlastně na té vejšce jsem přišel o dost peněz, jo, který jsem neměl, který jsem si napůjčoval, to bylo nějakých 1 200 000, 1 300 000, přesně to nevím. Mám to někde asi jako sepsaný, ale dneska už se k tomu nevracím. No a takže si vem, že jsi vlastně, to je kolik, 15 let zpátky, jo, tak 1 500 000 zpátky bylo víc než dnešní 1 000 000, jo. A teď, když jsi jako na té vejšce, mladý kluk a nemáš příjem a najednou si přišel o prachy, který nemáš a musíš je splatit, tak to byla brutální zkušenost, jo. Takže u mě to byl přesně, protože já jsem pracoval ve fitku, při té vejšce, dělal jsem tam za barem, zároveň jsem si udělal jakoby kurz trenérský, takže já jsem zároveň trénoval lidi, takže já jsem si vydělával i slušný peníze v rámci té vejšky. A pak jsem se namočil prostě do jedné blbosti a proto jsem přišel o ty kačky. No a tím, že jsem do toho natáhl víc lidí, tak já jsem řekl, že to všem splatím. A to byla jedna z motivací, proč nastoupit do banky, protože tam byly zaměstnanecký úvěry a už po 3 měsících si mohl půjčit, takže já jsem si půjčil a vyplatil jsem lidi, no, takže to bylo jako hodně velký uvědomění z hlediska toho, jak si vážit peněz, jo, jak to není jako samozřejmost, jak si dávat pozor na lidi, protože ten, kdo mě do toho vlastně jako namotal, tak jsem ho znal odmala. Jo. To nebyl jako člověk svůjce, ale odmala. Jo, takže mi to řekl, hele, jako přesně to pravidlo ne, důvěřuj, ale prověřuj. Jo, to se dneska to slyší, říkáš si, jo, ale já to jako sakra vím, co to znamená. Jo, takže dneska prostě ty lidi, ano, věříš na nějaký úrovni, ale pak se jako i přemýšlíš o tom, co kdyby zase, jo, co by se stalo, kdyby to tak nebylo. A tohle je důležitý, ale když si tím vlastně jako v životě neprojdeš, tak se těžko na tyhle ty věci dává pozor. Jo? Setkáš se v životě, každý se setká v životě vlastně s nějakým podvodem, si myslím. A záleží, kdy v té etapě tě to potká. A mě to potkalo jako v raném věku, v mládí, kdy s tím šlo ještě vlastně jako něco dělat. Kdyby se mi to stalo dneska, kdy už máš děti a teď si spadl do nějakého průseru, tak už je to samozřejmě sakra jako složitější. Jo? Takže já jsem za to vlastně ve finále rád, protože ta zkušenost mi dala strašně moc.
A jak jsem říkal, ty podvody, že potká každýho, tak ale chodí maily, chodí jako SMSky, tady si vyhrál, tady si zdědil. Jo. Budeme vám doručovat balík, klikněte zde. Jo, přesně, jo, 1000 věcí, jo. A teď prostě mi máma píše, hele, já jsem vyhrála. Mě pošle, když mu tady to, aby pošlu, já nevím, nějakou číslo jasně. karty, tak on mi tam převede peníze. Říkáš si, no to je... Jo, takže to je spousta lidí, kteří vlastně neprokouknou třeba, jo, a chodí ti, najednou ti přijde ze zásilkovny. Něco, klikni tady zásilkovně, přijde ti balíček a těch balíčků nám chodí, to jsme se o tom bavili, jo, jako ranec a ty v tom třeba jako najednou nevypozoruješ, jako jestli to je real nebo jestli to je podvod, jo. Různý e-shopy, dneska je x e-shopů, taky jsem si objednal něco z jednoho e-shopu, do teďka to nemám, jo. Budeme jmenovat? Já nevím, jak se jmenuje, no. Ale jo, jako že to na mě působilo v tu chvíli, no protože jsem potřeboval něco rychle koupit, jo. Jasně. Skladem. Tak hned to objednal. Hned jsem to objednal? No a on skladem u dodavatele, že jo. No a dodavatel má sklady někde prostě na konci světa, v Číně, kam slunce nesvítí už. A než to sem přijde, tak 60 dní. A když to chceš pak, jak mě napsat, no ale to je v obchodních podmínkách, že 60 dní. No. Jo, takže ty s těma podvodama si myslím, že se dneska setkává kde kdo. Jo, asi jako každej. A ty velký podvody, když na ně narazíš, no tak to je pak o tom, jak se s tím dokážeš. Potkal ses v rámci ať už nákupu nebo prodeje, pokoušel se tě někdo takhle natáhnout? Jo. No natáhnout, ve finále jsme ani nezjistili, co to bylo. Podepsali kupní smlouvu, nejdřív rezervačku, nebyla rezervačka. Rezervovali jsme nemovitost poměrně drahou, jo, 18 mega a přišli kupující a podepsali kupky, měli složit do 5 dní, do úschovy, nesložili, tak si dali, že teď začaly výmluvy a postupně jsme zjistili, že ten kupující si vlastně změnili před nějakýma 5 lety jména, že byli odsouzený. Jo, najednou najdeš ty články, najdeš ty jako původní jména a ty si říkáš, co se děje, jako jo, podepsaná kupní smlouva, nesložený peníze, proč to udělali, no takže tam se rozběh takový jakoby kolotoč, ze kterého nakonec ve finále jako to vyšumělo do ztracena, se podávalo i trestní oznámení, že já se nemůžu úplně jako detailně o tom mluvit, ale jako zvláštní, jako strašně zvláštní, jo, a jako v těch realitách, tak samozřejmě tam je obrovský prostor pro podvody. Jo? Tam stačí dneska, když vyinzeruješ, a teď, když to řeknu blbě, jo? Ty si pronajmeš byt na Airbnbčko, jo? Vyinzeruješ nějaký jiný fotky, pozveš tam lidi, vybereš zálohy, protože to bude jako levná cena a to je třeba na nájmy, tak vybereš, ten, kdo jde do nájmu, tak úplně není tak opatrný, jestli ten, kdo tam stojí, jestli to je vlastník, on potřebuje bydlet, jo, rychle a vybere kauce a to se dělo, že vybírali vlastně jako kauce od 30 lidí, no protože na ten nájem ti za ty 3 dny, když dáš nízkej, tak jich přijde jako bambilion těch lidí. A ty lidi chtějí bydlet, takže oni budou rychle jako jednat. Jo, a pošlou najednou 50 000 jakože na kauci. Takže to se jako určitě jako stalo spoustě lidem, že to. A myslíš, že v rámci prodeje a nákupu je tam prostor s tím, jak se zapisuje do katastru, všechno, že ověřený smlouvy. Dá se dneska připravit někoho o nemovitost nebo o peníze z úschovy? Ale asi se jako dá, no. Já bych řekl, že to není nic jako neobvyklého. Jo, jakože, tak a vem si na základě čeho se zapisuje, jo, ověřenýho podpisu. Jo. No tak já nevím, ale ten papírek jako ověřený a kulatý razítko, to asi v dnešní době není problém jako vytvořit, jo. A nebudeme navádět nikoho. No ne, jakože když nad tím systémem se zamyslíš, tak dobře, pak jde nějaká informace do datové schránky, nebo poštou, jo. Takže podle mě jako ty podvodníci, když budou vědět, že tenhle ten člověk tady dlouhodobě nežije, žije tam v zahraničí, je mu 70, tak jako pokud jsi jako podvodník, jo, tak myslím si, že to není zas tak vlastně jako těžký, ale pak samozřejmě zpětně se to dá, tady je průser to, že ty když to někomu prodáš a on to dál prodá,
tak on už to kupal v dobrý víře, když se to přeprodává. Jo? Ale tohle se mi naštěstí nikdy jako nestalo. Okay, tak. Takže není to zase tak černý, jak to možná říkám. Okay. To jsme chtěli Všechny jsme uklidnili, dobrý. Jo, ale hele, zase na druhou stranu ten, kdo nějaký nemovitosti má, tak asi si je hlídá, jo, naštěstí to fakt to, ale pak, hele, vem si, že budeš mít, já nevím, 500 nemovitostí. Ani nevíš, jako kde všude máš. No, ano. A teď si fakt vem, že odjedeš do toho zahraničí, už tam budeš 10 let a tady v Čechách máš nějakých 500 nemovitostí. Může být? Může být, no, tak jako... To je pravda, to je jednodušší o tom něco přehlídnout. No, jo, jo. No, já jich mám pár a už taky v tom máš bordel, jako v pojistkách třeba, víš, jako, že kde všude platíš pojistku. Jaký na to máš systém vlastně, aby si tyhle ty věci, máš to v Excelu nebo... No, tak mám to v hlavě, no. Jo. Ne, jo, tak já to mám pár, jako já učený jsem z těch, co má těch jako desítky nemovitostí, já jsem to vlastně zmiňoval, že já mám pár věcí, ale s nějakou vlastně jako přidanou hodnotou, vlastně vysokým jako nominálem na té ceně, takže jako nízký výnos, ale zase jako vysoká cena, jo. A takže mám vlastně svoji nějakou tabulku, kde máš napsaný, kolik platíš tady pojistku, jo, kolik ti z toho jde, takže to mám nějakým způsobem spočítaný. No, jsem z té banky, tak nějaký Excel. A úplně u toho nemusím používat kontingenční tabulku, protože těch řádků tam není tolik, ale vzorce tam mám, ale je to vlastně jednoduchý. Jo. Já tam mám dneska, já nevím, 11 nemovitostí, takže... A kde všechny máš, nebo jaký máš? Protože já jsem slyšel, že ty to celkem diverzifikuješ, jo? To se mi líbilo, že to máš jakoby různý. No, to byla ta moje myšlenka, to vlastně rozhodit do všech těch aktiv, jo? Jakože, jak jsem zase dělal v té bance, tak projdeš nějakým dlouhým školním z hlediska investic, protože prodáváš pak investice, takže v tomhle jsem celkem zběhlej z hlediska posuzování těch komodit a toho, kam investovat, a přehodil jsem to na ty reality, že jsem si říkal, no tak než mít jenom byty, tak si řeknu, že rozdílná komodita v realitách jsou různý typy nemovitostí, pozemky, komerce, obchodní jednotka. A jestli to chceš diverzifikovat, že zrovna kdyby si jel jenom komerci, tak se mohlo stát covid, že bude problém. No tak máš bydlení, jo? A máš dlouhodobý pronájem a krátkodobý pronájem. A ono vlastně ve finále všechno ti to může vykrývat a pak to funguje. Takže takhle jsem do toho s tím šel, že teda mám přesně něco vlastně u toho moře, něco na horách, v Praze jednotku, byt, pozemky, výstavba. No. Takže... A u moře Chorvatsko, nebo? Chorvatsko. Pardon. Chorvatsko. A to bylo super, my jsme tam měli vlastně jako na dovču. A teď jsme si říkali, hele, tak koukneme tady na nějaké nemovitosti, když už jsme tady, teda takto. Takže jsme a první myšlenka byla koupit třeba do nějakých 250 000 euro dům s 2-3 bytama. Jo, což tam ten výběr byl. Bylo to třeba, nevím, 200 metrů od moře. Jo. Takže ostrov nebo jakoby na... On to je ostrov vlastně Vir, ale je spojený s mostem, jasně, jo, což je půl hoďky od Zadaru. A tam létá vlastně nízkonákladovka. Tak, přesně ideál, tak, no bomba. Z Prahy hodinu prostě, jo. Jako a ty nastoupíš do letadla, chceš se jít vyčurat a už ti říkají, už přistáváme, jo? Takže to je jako super, jako, takže a fakt z toho letiště to mám půl hoďky. No nicméně, teda objeli jsme tam nějaký takovýhle domy, který splňovaly do 250 000 euro, 2-3 byty a vždycky jsme na nějaký přijeli a já úplně, super. Jo, a na další, to je bomba. No, protože to srovnáváš tady s Prahou, ne? Jo. A tady v Praze to máš jako to 2Kčko. No, obyčejný, prostě, obyčejný to. A tam najednou seš u moře, jo, výnosově to vychází jako jednou tolik. Říkáš si, tyjo, to je super. No a pak nám tam makléřka říká, já vám ukážu ještě jedno, není to teda dům, je to byt. A já říkám, tak já budu kupovat byt, ne, když teď můžu koupit dům s třeba jako barákama. No a teď nás vlastně přivezla do té první lajny, to znamená první řada, novostavba, teď nás vzala do toho apartmánu, tam ta terasa, vlastně jediný, co vidíš, tak moře, jo, nic víc. A fakt to máme, já nevím, 15 metrů jako k moři. Jo, a já úplně, ty kráso. Takže emoce, jo, zafungovaly a už tě měla. No a říkám, no tak to je ono, no. Takže za cenu toho bytu jsme koupili ten apartmán, ale ono to je vlastně, kdybych ti dal porovnání Praha 1, je první řada u moře. Jo? A Praha 3 je 150 metrů od moře. Jo, jako to srovnání. Když půjdu na Prosek, tak to už je třeba 500 metrů od moře. A takhle se pohybují i ty ceny vlastně u toho moře. Jo, že to skáče po metrech, jak daleko seš, v jaký řadě seš, tak ti skáčou vlastně ty rozdíly těch cen, protože
jednoduchá myšlenka, ty když máš něco u moře, tak víceméně to chceš pronajímat krátkodobě. No a já vždycky, když jsme jeli někam na dovču, tak si tam zaškrtával výhled na moře. No, jasně. Jo? No jo, jenom, že tam byl výhled na moře mezi barákama a prostě jako kilometr daleko jsi viděl teda moře, jo. Takže ty lidi chtějí jako i dneska v době toho Instagramu, tak prostě mít ty hezký fotky z toho. A vlastně ono to pak funguje tím, že si sice zaplatil víc, tak na tom nájmu prostě se ti to vrátí. Přesně, výnos je větší, že jo? A hlavně máš vlastně jako full jako obsazenost. Jo, takže my máme teď na celou sezonu jako už před 3 měsícema vlastně jako plno. Super. A hlavně ten, kdo tam byl, tak jde znova. Jo. Protože my to máme 2+2, jakože 2 dospělí, 2 děti a přesně oni tam zažijou to, že udělají si kafe, jdou na pláž. Teď je napadne, hele, mám žízeň, jde na to. Takže ušetříš na to, že si nekupuješ nic v barech, jo, ale seš prostě, chce se ti na záchod, jdeš na apartmán, jo, cokoliv, takže vlastně seš u moře, zároveň seš jako v apartmánu, máš to blízko, netáháš 1000 tašek, jako kdo má děti, tak ví, že když jako je s 2 dětma, tak jako brutálně máš jako naloženo všech věcí a ty tam dojdeš a teď ti dítě řekne, jsem doma nechal něco. A říká, no tak se vrátíme teda. Jo? A mě se chce na záchod. Kam máme jít na záchod? Jo, takže to přesně, tohleto máme vlastně v tom apartmánu, když to máš takhle blízko vyřešený a ty lidi, co tam jsou, tak už si dávají vlastně booking na další sezonu. No, takže to zafungovalo skvěle. Takže když v Chorvatsku nemovitost, tak koupit tu Prahu 1 prostě u moře, připlatit si, vyplatí se to. No, jo, hele, jako samozřejmě 2., 3. řada je super, ale když pak budeš přemýšlet i o té budoucí likviditě, tak samozřejmě to prodáš vlastně jako vždycky hned, jo, protože to chce každý. Jo, to chce každý. A pokud na to máš prachy, tak to koup. Jo? Ale zase třeba výnosově možná bude vycházet ta 2., 3. řada toho domu líp, protože tam máš ty byty 3, takže nižší cena, ale zase narveš tam víc lidí. Jo? Takže je to trošku jako jste tady minulýho hosta měli specialistu na krátkodobý pronájmy. Michal, ne? Michal. No. Takže ten by o tom věděl víc než já. Já jsem krátkodobý pronájmy dělal taky v Praze, RBčko. Jsme měli 6 bytů. Takže a to jsem byl ještě v té bance. Jo. Jsi to hodně diverzifikoval. Takže já o pauzách, o oběda jsem letěl prostě jako převlíknout a ubytovat check-in. Já jsem tomu nevěřil, když to u toho Juraje tehdy říkal v tom prvním díle, co jsi všechno v jednu chvíli dělal najednou. Já jsem to si pamatuju doteď, já jsem zrovna parkoval, že jo, ale teď říkám, kurva, já tady parkuju a u toho poslouchám podcast a už jako mám problém a on prostě řídil asi 6 projektů najednou. No. Jak jsi to jako stíhal tohleto? No tak ještě jsem neměl ty děti. Jo, to bylo bez dětí. No a vlastně jsem měl furt. No, furt něco. Ale jak já jsem to říkal, jo, já v té bance jsem vlastně měl čas. Jo, já jsem to uměl. Dobrý, moje velká přednost je delegace. Jo, umím delegovat. Jo, já jsem taky někde jako zmiňoval. Ale to je strašně důležitý. Vlastně nebát se na ty lidi, to přehodit a neříkat si, ty oni to poserou. Ne, věřit jim, naučit je to, než dát ten čas to, že je to naučíš, a pak to vlastně na ně deleguješ. Jo? A tobě to rozvazuje ty ruce. A můžeš fungovat v dalších věcech. Takže to mě se jako dařilo, delegovat strašně moc jako činností. To znělo jako by vždycky, nemusel se nějak extra učit. To se naučil v bance, ne? Taky. No, dá se říct vlastně toho vývoje. No, protože najednou těch věcí máš víc a víc a víc. A ty si říkáš, já už to nestihnu. No a ty říkáš, tak když ho to naučím, jak to má dělat, tak to na něj můžu hodit a jo. Takže ono se k tomu vlastně jako propracuješ tím, že když už toho máš fakt jako nad hlavu, no ale ne každýho. Pak máš jako borce, který radši budou dřít krev a vlastně dělat do 12 do večera, protože nikdo jiný to neumí udělat líp, jak oni. Jo, to tak je. Takže pokud tohle zkousneš, že jako to tak úplně není, že to nikdo jiný jo. Já jsem si taky v jednu chvíli myslel, že jsem nenahraditelný v té bance, že si říká, ale kdyby mě tady neměli, tak jak to. A vůbec není samozřejmě, jo. Tady je dalších Xborců lepších jak ty, jo. Ale to je jenom ta hra s tím egem. No takže já v rámci toho jsem samozřejmě ten volný čas obětoval tomu, že jsem prostě jako pracoval ještě jako dál, jo. Takže to RBčko, samozřejmě s přítelkyní, jo, takže si jel prostě komunikaci, neměl jsem na klienta, no tak si jel komunikaci tady s hostama, jo, ty přijedou a snažil se v tom hledat vlastně jako systém, no, a furt si se zdokonaloval na těch chybách, no. Já jsem to vždycky měl tak, že
jsem ty věci se učil na chybách. Jo. Prostě jich nasekáš jich ranec. Neměl jsem nikoho, kdo by to zrovna dělal, RBčko, a řekl mi, hele, dělej to takhle. Ne, mě to napadlo, říkám, hele, RBčko, to se tady jako rozmáhá, tak to zkusíme. No, takže... To mě fascinovalo, jsem slyšel v jednom podcastu a pochopil jsem z toho, že ty vlastně o těch věcech až tolik nepřemýšlíš, ty jedeš dělat a pak se to upravuje. Tohle to je skvělý, spousta lidí přemýšlí a nikdy nic neudělá a pak jsou z toho frustrovaný a ty jdeš prostě po hlavě do akce. Jo, řekl bych, vemu nějaký základ, co si o tom přečteš, jo, abys jako věděl. A pak jdeš a zkusíš to, no. A najednou přesně začneš když máme u toho RBčka, tak najednou začneš vychytávat ten nábytek, který tam má být, aby to bylo jako hezký, ale zároveň použitelný. Jo, kolik tam má být lžiček, skleniček, furt nám kradli lžičky, já jsem furt dokupoval lžičky, říkám, proč berou lžičky? No, protože když mají děti, no tak ty lžičky si berou sebou, že jo. Jo, a to pak jako různý jako maličkosti jako vychytáváš jako... až prostě tím časem, až tou zkušeností. No a pak v jednu chvíli to RBčko už bylo tak nahypovaný, že byla velká nabídka a kdo si vzal vlastně do pronájmu byt a přepronajímával ho. Jo. A tím hrozně ale jako kazil ty ceny. Jo, a snižovala se cena a už pak to úplně vlastně jako ten zisk nebyl třeba pro mě tak zajímavý. Jo. A to se bavíme o jakých letech, když s tím třeba začínal? No to teď přemýšlím, nebo... já nevím, kdy začal, jestli to bylo 18, třeba 19, 2018. Jasně. Kecal bych, jo. A na tohle to jsem špatný, jako já si moc nepamatuju. Z hlediska, jako když mi někdo, jsou borci, který mu řekne, no hele, co tady, já nevím, když jste byli na horách, jo, to bylo ve 2012, bylo to v létě, pondělí, vole, do pátku. Teplota 30 stupňů. A já úplně, a já nevím, jo, já prostě ty datumy mi jako to splývá, jako někdo... No, ale tohle byla taková doba těch 2019 zhruba, kdy se to lámalo u těch krátkodobých pronájmů, že jako člověk, který měl 1 až třeba 5 apartmánů, možná 10, tak to měl hrozně těžký, protože začínali jakoby vládnout ty velké firmy, které to dokázaly dělat po desítkách, snížili si cenu na úklid, že jo, všechno měli ve velkým. A nastupovaly regulace a tím pádem člověk, který toho měl málo, měl strašně moc práce vlastně najednou. Ty z toho jakoby utekli jak z toho protože jsem krátkodobýho? No jo, tak mám vlastně to Chorvatsko na krátkodobě a ty hory, jo, ale jako, že bych se tím živil jako to, tak to a tohle to si prodal ty byty, nebo si... Já jsem měl 3 svoje v tu chvíli a 3 jsme měli ve správě. Jo, jasně. Jo, a vyskočil jsem z toho, protože mi přestalo to dávat z hlediska toho výnosu, a ty práce s tím spojený, jo, protože čím víc zase tam ty práce deleguješ, tak tím platíš větší náklady a vlastně jsem pak říkal, no a do toho, jak jsem flipoval, nebo respektive koupil by, předělal, prodal, tak vlastně jsem dokázal srovnat a vyhodnotit tu časovou náročnost u toho bytu a zisk oproti tomu, když tady děláme RBčko, no, takže to jsem vlastně jako o to, ale pro mě bylo hrozně důležitý si tím projít, abych vlastně tu cestu svojí z hlediska těch nemovitostí měl pokrytou vlastně všechny ty segmenty. No. Jakože já začínal na bytech dlouhodobý pronájem, pak byty krátkodobý pronájem, pozemky, výstavba, jo, zahraničí. Jo. A ty to vlastně jako celý to dává smysl, že mám od všeho kousek, jo, ve všem jsem si to zkusil, jo, i to portfolio mám takhle vlastně jako sestavený, že tam mám tu komerci, že tam mám to moře krátkodobý, dlouhodobý a plus z té banky jsem to propojil hezky s tím financováním. Jo, kruh se uzavřel. A umím to financovat jak pro fyzickou, tak pro právnickou osobu. A ono tady dneska na tom trhu není moc jako lidí, co by to mělo takhle spojený, jo? Že prošli tou bankou a skočili do nemovitostí. Jo? Máš tady super vlastně profíky v nemovitostech, ale třeba jako vědějí prd o financování. Jo? Protože v tom nebyli, jo? Tak ano, ví něco, ale já vím o těch střevech, jak to vyloženě funguje. Zároveň jsem si vlastně dodělal školu na oceňování nemovitostí, abych věděl, jak fungují odhadci. Abych viděl. Doporučil bys tohleto? No jasně, hele, protože, nebo záleží, jaký je tvůj cíl, jo. Realitním makléřům, dejme tomu, aby měli prostě to asi, tu aprobaci odhadce. Hele, každý vzdělání v tomhletom je jako dobrý, jo. Mým cílem, když jsem šel na oceňování, nebylo dělat odhady. Jednu chvíli jsem si říkal, hele, budou takový zadní vrátka, protože jsem byl ještě v té bance zároveň, když jsem dělal to oceňování. Takže
mohly by to být zadní vrátka, že kdyby mě vyhodili tady z ředitelské pozice, takže bych mohl skončit na té centrále a dělat tam odhady. Jo, za 5 000 odhad prostě, tak pár jich uděláš, tak dobrý. No a vedle toho byla myšlenka, ale plus ti to dá nějaký podhoubí k těm nemovitostem a budeš vědět, jak ty odhady fungují a budeš o tom vědět vlastně jako víc. Jo? Dneska si pohrávám s MBA, jako že bych šel si udělat MBA v rámci jako nějakého nemovitostního studia. A vlastně dopadlo to tak, že to, co jsem si myslel, tak vlastně dneska tak je, že mi to pomáhá v rámci přemýšlení o těch věcech. Jo? Spočítat si to, taky jako spočítat si to není nic těžkého, ale i jak třeba ta banka to posuzuje, jo? Jaký má ty interní metodiku. Jo? Jak si třeba pohrát s odhadem z hlediska toho, že nějaká banka to posuzuje podle LTV, když ti dává financování nějaká banka podle LTC, jo? Že vychází z kupní ceny, ne z odhadu, když je vyšší. Jo? Řekněme příklad ČSOB, tak když budeš mít odhad 5 a kupní cenu 4, tak ti dá 80% ze 4. Když budeš v komerční bance a budeš mít odhad 5 a kupní cenu 4, tak ti dá z 5 milionů 80%. Můžeš zafinancovat 100%. No, jasný. No. Jo, takže to jsou různý věci, co já dneska vlastně jako vím a umím je využít a to mimo jiné učím. No, vlastně jako na těch workshopech, který pořádám, tak o tomhletom se bavíme. Takže já tu strukturu mám vlastně jako si myslím komplexní, byť nepatřím k těm, který prostě těch nemovitostí mají jako bambilion, jo, co jich mají bambilion, ale já jsem si tu cestu vlastně jako jedu poměrně jako dlouhou dobu a jsem třeba na nějaký třetině cesty toho, co chci vlastně jako třeba v těch nemovitostech dokázat. Jo. No. Co chceš dokázat v nemovitostech? No, my teď vlastně v rámci toho mýho mentoringu, tak máme nějaký 4měsíční studium a je zakončený, vlastně není zakončený, ono pokračuje v rámci spolupráce na výkupech nemovitostí a mým cílem je v tuhle chvíli v rámci příštího roka udělat třeba 150 bytů, který vlastně nakoupíme, předěláme, prodáme. Wow. A to je jako jedna z věcí, že já nedělám ty nemovitosti jenom kvůli tomu zisku. Jasně, ten zisk je důležitý, ale hlavně mě to baví z hlediska předělávání těch žump na ty hezký věci. Jo. To je prostě jako, to je na tom to asi jako nejvíc. A proto za mnou i chodí lidi, kteří mají to smýšlení vlastně jako stejný, že vědí, že zatím je vlastně jako spoustu práce, ale mění ten hnus na to nádherný a pak na konci za to dostanou vlastně jako příjemně zaplaceno. Jo, což je na tom to super, že ten proces je celý pozitivní. Jo, že já to nakoupím, dobře dokážu to vyjednat, ale jsme s tím vlastně obě strany úplně v pohodě. Pak tomu dáš tu hodnotu, že tam strávíš nějaký čas, máš tam tu zkušenost, tu rekonstrukci a pak to prodáš a kupuje to člověk, který je z toho vlastně jako nadšený a říká si, ty wow, to je nádherný byt, krásný bydlení. A pokud já tady zvládnu teď udělat, já nevím, 150 bytů, tak už je to nějaká stopa na tom nemovitostním trhu. Přesně, no, byť zase jsou tady samozřejmě větší hráči, jo. Teď jsem čet, PSNko nakoupilo za 1,3 miliardy 20 činžáků, no tak jasně, jo. Tak ale s tím já se samozřejmě neporovnávám, jo, to já jenom říkám moje nějaká teď vize a mým cílem je tohle. Na tom je úžasný, že ty vlastně, když opravíš ten byt, tak zvedneš hodnotu i sousedům. No, protože najednou tohle já lidem vysvětluju, když se člověk podívá na Plzeňskou, na Smíchově, tak ta ulice jako ztrácí víc a víc z té svojí špatné pověsti s tím, jak se tam jako opraví každý nový dům, jsou tam, že tím pádem movitější nájemci nebo majitelé a zvelebuje se i to kolem, takže jako 150 bytů znamená, že dejme tomu si pomohl i třeba 3x násobně vícekrát lidem, že jo, z okolí, kde ty byty jsou. Jo a to pro mě jako v tom biznisu, co dělám, tohle je hrozně jako důležitý bod, že to není jenom o tom jako zarábat love, těžký, ale fakt tomu dávat i tu hodnotu, no, protože to je pak super, protože u toho nepočítáš ten čas, jo, jakože když děláš tu rekonstrukci, tak ona tě stojí dost času
A pokud bys u toho ten čas počítal a nebavilo by tě to, no tak to nemůžeš dělat to, co dělám já, protože řekneš, že to nedává smysl. Řekneš, já jsem tam ale strávil x to a to, víš co, to nedává smysl. No ale pak máš stejně smýšlející lidi, jako jsem já, kteří vlastně chodí za mnou a máme to stejně a to je na tom vlastně to skvělý, jo, že takhle. A to jsem doteďka vlastně nevěděl, že je x lidí, co to mají stejně. Jo? Wow. Já vlastně, když jsem dělal ty flipy, tak já jsem kolem sebe nikoho neměl, kdo to dělal. Mě to jako napadlo a šel jsem a teď ten trh jsem se samozřejmě svez jako na tom trhu, jo? To nebylo, že jsi jako najednou mistr, že se ti něco nemovitosti rostly, ty jsi tomu třeba hodnotu a dobře navýšil to, ale jel si na tom kopečku. Ale neměl jsem nikoho, se kterým bych mohl jako konzultovat. Hele, dělám to dobře, jak mám udělat tohle, kde se mám zeptat na tohle, jak se dělá rekonstrukce, jo? Mám mít ohlášku, mám mít stavební povolení, nebo nemám mít nic, mi nikdo neřekl, že jo. Až vždycky by přišlo, no ale tady musíš mít tohle a nemůžeš mít tohle a pane Bumbálek, tak nemůžete dělat. Aha, dobrý, děkuju, zapamatuju, fixuju, příště už to neudělám. No a dneska vlastně díky těm workshopům a tomuhle všemu, co teď vlastně jako dělám, tak potkáváš ty lidi a říkají, no super, teď je jako spojuješ, teď vytváříme nějaký týmy a zase beru to z té banky, jo, vytváření těch týmů a stejně smýšlející lidi najednou se stejnou motivací, stejnou chutí a to je vlastně jako bomba. To mě napadlo, jestli to právě nahrazuje tu týmovou spolupráci, co byl zvyklý v bance tady. Hele, jak bych to řekl, každý má rád pochvalu. Jo? A když děláš sám na sebe, tak ji jako nikdy moc nemáš. Jo? Tu pochvalu. Já jako v té bance vždycky je někdo na tebou. Ten s tebou má nějaký hodnocení a když jedeš pecky, tak ti řekne, jo, Tomáši, tohle super a tady v tom super a teď tě chválí před ostatníma a tohle. A ty jako páv, že jo, roztáhneš ty a dělá ti to dobře, jo. Nebo mě aspoň jako nevím jak ostatním, ale dělá ti to dobře. No a pak začneš vlastně, skončíš v korporátu, jedeš sám na sebe a třeba se ti daří, ale úplně tam jako nepřichází žádná pochvala, spíš naopak, jo, spíš jako na to ty lidi koukají, no, jo, a takže já dneska vlastně to, jak to teď tvoříme ty týmy, tak se snažím vlastně i pro ty lidi, aby měli tu motivaci a sami sobě si vlastně jako být podporou a spojovat, protože každý je v něčem dobrý, jo, někdo je dobrý ve financování, někdo v rekonstrukcích, někdo je analytik a vlastně já takhle sestavuju ty týmy, že si sami sobě pak budeme všichni pomáhat, no. Já to se těším. Takže jak ta struktura vlastně toho tvýho mentoringu vypadá? Chápu dobře, že jako víc skupin, který vedeš? V tuhle chvíli máme na ten první, to je na 4 měsíce, tam máš nějaké jako pravidelné setkávání, teď každých 14 dní, fyzický návštěvy staveb, fyzické střetávání, takže docela intenzivní, na 4 měsíce, 3 skupinky po 12-13 lidech. Jo? S tím, že to není o tom, že já to ani nikde vlastně nemám, jo? Já to vždycky přednesu na workshopu a z toho workshopu pak s těma lidma ještě jednotlivě sedím, aby jsme si řekli tu myšlenku a abych já i pochopil, že ten, kdo bude u mě v mentoringu, tak jsme vlastně na jedné lodi, jo? Aby to nepochopil jinak, aby právě nešel jenom po těch zjistcích, protože když řekne, hele, ale mě ty reko moc jako, já potřebuji vydělat prachy, tak já mu řeknu, no tak to úplně není pro tebe, ta Elite Academy. Takže my si jako vybíráme, on si vybere mě, já si vyberu vlastně jako jeho a takže na 4 měsíce 3 skupinky a ty skupinky právě sestavují podle těch různých profesí a podle té lokace, kde chtějí oni se následně pohybovat. No. Jo, takhle. No, zajímavé. Jo. No, takže a to mám třeba i z té banky, že tohle to vlastně já umím sestavit ty týmy, aby pak kooperovali a fungovali. Protože ono fakt je to o tom, já jako nejseš prostě, jsi v něčem dobrý, ale pak máš různé činnosti, kde prostě nejseš tak dobrý. Jo. Máme tam daňaře, jo, máme tam ajťáka, co umí tabulky analyzovat. Máme tam kluky, co dělají rekonstrukce. Tak když víš, že se ti přihlásili 3 kluci, co dělají rekonstrukce, no tak je dáš každýho do jedné skupinky. Jo. A víš, že se ti přihlásili 3 kluci z Ostravy, tak je dáš k sobě do skupinky, ať jsou spolu. Jo, a takhle to vlastně jako se stavuju. No, tak to je teď aktuální téma, na co máme na stole. No a pak vlastně v rámci toho budoucna, tak blízké budoucnosti, tak jsou ty výkupy v takových řádech těch nemovitostí, protože my jsme se tady o tom bavili před natáčením, že dneska ten, kdo dělá nemovitosti a profituje na nich, tak je vlastně profíkem na tom svým daným trhu.
Jo, prostě seš profík v Praze, v té dané lokalitě. Jo, a nejdeš už vlastně jako dál, protože to kapacitně jako nejsi schopnej dát. Jo, a moje myšlenka byla mít v rámci republiky ve všech větších městech 2 až 3 lidi, kteří vlastně budou profíci v tom daném trhu a společně jsme schopní to tam vlastně vykupovat, protože oni budou u mě v Elite Academy, my si nastavíme vztah, my se poznáme, nastane tam důvěra a pak jim dokážu věřit, že dokážeme tohle koupit a společně to vlastně jako udělat. Jo? A bez toho já nedokážu dneska koupit něco v Ostravě, abych fakt jako věděl, jako, že to bude dobrý. Jo? A když mi něco pošleš, tak já ti buď budu věřit, ale nemám toho co opřít. Jo? Nemám to jako... Jo? Takže tím stylem, tou akademií. Hele, a to je nějakých jako 40 lidí asi. A krát 2 vlastně, 40-50. No, takže na ten rok 80. No. 80. A jak to zvládneš s těma lidma komunikovat? No, máš tam jako nějaký... Ne, no to je samozřejmě o systému. Jo, to je o systému a třeba ty 14denní meetingy jsou onlineový, 2 až 3 hodiny. A je to ale pracovní skupina, není to školení, není o tom, že 3 hodiny mluvím já. Že se tam nadřeš ty, ale necháš pracovat. Jo, my si zadáme vždycky na 14 dní dopředu nějaký téma, nějaký úkoly a ty pak budeme rozebírat na tom meetingu. Jo, takže plus nějaká jako uzavřená WhatsAppová skupina, kde zase já jsem moderátor, ale prostě není to monolog. Jo? Je to o tom, že plácnu, tady mi přijde nějaká příležitost na výkup, já to dám do WhatsAppové skupiny, co se o tom myslíte. Jo? A teď se mi vyjádří ten člověk z té lokality. Jasně. Jo? Protože mě dneska těch příležitostí chodí samozřejmě jako několik. Jo? A máš x nástrojů na to, jak ty příležitosti z toho internetu sbírat, ale prostě, jak jsem říkal, když ti něco přijde tam jako z Brna, tak já nevím. Jo? Já fakt nevím. Ale když tam máš 2 lidi, kým to pošleš a oni ví. A přesně jsme se bavili o tom, že v Praze to není o Praze 1, 2, 3, 4, 5, ale o ulicích. A ty to potřebuješ znát. A když to znáš, tak pak na tom profituješ. Pak prostě jako, pak ty přesně budeš vědět, že když budeš mít byt na náměstí Míru, jo, Římská ulice vedle, tak prostě víš, že to má takovouhle hodnotu a že to prodáš rychle. Jo? A když budeš pod Nuselákem, tak už to třeba nebude tak zajímavý. Byť je to Praha 2. Jo? Takže tohle je vlastně moje myšlenka, že vytvořit tady jako globální profíky na daném terénu. A bude to pecka. A ty se takhle vlastně dostaneš do celé republiky, no, vlastně do všech koutů skrze ty svoje týmy. Jo. Chytrý. Jo. Hezký. A jak potom to máte třeba ošetřený ohledně kapitálu, nebo jak to potom řešíte vlastně ty výkupy? To je ziska kapitálu, tak to je ta největší pecka nad tím, na kterém ještě v tuhle chvíli nemůžu úplně jako mluvit. Okay. Jo, máme ten nějaký jako rozjetý jednání, ale to je to, co bude na tom hodně zajímavý. No. Takže... Okay. Jedna z věcí, kterou učíš svoje lidi, tak je nějaký vyjednávání, že když tam přijdeš za tím majitelem, hovořit o ceně, o podmínkách. Já jsem zaslechl v jednom reelsku, kde jako naráží, že člověk tam nemá přijít jako prostě namyšlený, arrogantní kokot, řekněme. Jo. Tak kdo přichází, když přichází Tomáš Bumbálek za tím majitelem? A on to není za majitelem, já vlastně ty lidi na workshopech jim říkám, vy se spíš budete setkávat s makléřema a je to o tom, že fakt spousta těch lidí ty makléře bere jako, že tam je ten jako, že se s ním ani nebaví. Jo? A já říkám, hele ne, my s těma makléřema musíte spolupracovat. Jo? Ten vztah nastavujete s makléřem, protože kdo má vztah s majitelem? Ne vy, ale makléř ne. Ten s ním má podepsanou smlouvu, ten už se s ním několikrát viděl, ten s ním telefonuje. Ten makléř ví, v jaký je situaci, jestli může čekat rok, nebo jestli už ho tlačí něco, že zrovna podepsal rezervačku na jiném bytě. Ten makléř to ví. Jo, takže já říkám, hele, musíte se naučit spolupracovat s makléřema, jo, a fakt ta prohlídka je o tom, že já to převedu jinak, jo? Já to řeknu tak, když já prodávám nemovitost. Mně když přijde kupující a bude to ten arrogantní blbeček, tak i kdyby to chtěl a řekl mi, že chce slevu 100 000,
tak jak mu jenom z principu řeknu, že ne, protože prostě mě jako nezajímá ten člověk, jo, jako jestli mi tam chodí a říkám, tohle mohlo být, ne. A tam místnost je nějaká malá, a říkám, no mám jí teď zvětšit, nebo jo. To je, když prodáš auto a řekne ti, no škoda, že to nemá střešní okno, tak mám ho vyříznout, nebo jste neviděl. Nebo že to není benzín, to je škoda, je to diesel, že to je super. Proč to říká tohle vlastně vůbec? Ale takhle to funguje, vy to znáte, že jo, jako vy to děláte. Takže pak přijde člověk, který je vlastně jako příjemný, pozitivně naladěný, kecáš s ním, jo, teď tě dostane na svou vlnu a řekne si o slevu. No tak v tomhle případě já nemám absolutně problém s ním sednout a začít se bavit o té ceně. To je základ. To máme, to je základ. A takže tím pádem já, když jdu na nějakou nemovitost, tak je to o tom, že prostě se s těma lidma bavíš, ono jako na tom není složitý, jo, ale baví se prostě jako normálně. Teď já s těma makléřema zase říkám, ale ten makléř, ten zná ten trh, ten ví, tak se ptejte těch makléřů, jak to jde. Já jsem se vás na začátku zeptal, jestli už cítíte, jestli se trh rozbíhá, jo. To je prostě to, že od těch makléřů dokážu nasát informace, jo, a bavím se s nima na úrovni, že jsme na jedné lodi a já bych o tu nemovitost měl zájem, jo, ale samozřejmě musí mi to vycházet ekonomicky. Ano. A já ti klidně řeknu, hele, já to mám na kšeft, já se tím živím, takže mě, když to vyjde, tak já to koupím. Jo, když mi to nevyjde, no tak přijdu s nějakou nabídkou a pak už je to vlastně jako na vás. Takže nepředstíráš, že tam chceš bydlet? Nepředstírám. Okay. Hele, to zase já to těm lidem říkám na workshopu, že je lepší fakt to na placku říct, jo, a bavit se vlastně jako na té vlně jako toho fair play, jo, protože když to pak za 2 měsíce uvidí, že se to inzeruje, tak karma. No, po druhé potom nezavolá, že má další nabídce. Takže já vždycky říkám, hele, já říkám takhle, já to předělám a buď si to nechám na pronájem, nebo to prodám. Dost často se mi to i stalo, že jsem si to nechal, jo, protože prostě najednou máš pěkný barák, nádherný byt a najednou abych se chtěl nechat, jo. Takže já už dneska říkám, buď to předělám, prodám, nebo předělám a nechám. A ten makléř tím je úplně v pohodě, tomu to je jedno, jo. Ty přijde s nějakou cenou a ten makléř ho zná, toho majitele, a ví, jo, a už tam jako probíhá nějaký vyjednávání, ale nemám to postavený na tom, že bych řekl, hele, tohle je špatně, tohle. A to tak je, ale to znáte. No a tady tohle by mohlo být, no a to jsem čekal, že bude lepší. A najednou tam poslat jako negativní energii. No. Ne, a ty vlastně přicházíš a chováš se tak, jak bys vlastně chtěl, aby se ta druhá strana chovala, když bys ty byl prodávající. Hele, já vám dám příklad. Jo. Já jsem měl kluka z mentoringu, a ten mi říká, mně se nedaří ani o 50 000. Já nechápu, jak můžeš slevit 0,5 mega. A já říkám, tak já půjdu s tebou. Tak jsem s ním šel na prohlídku a přesně. No, to bude stát ranec, to ani neprodáte. Za tuhle cenu to ani neprodáte. Za tuhle cenu to ani neprodáte. To každý chce slyšet, jo, majitel. Jo, a ty makléř tam stojí, na ty ho jenom poslouchá, jo. A teď prostě otázky, jako nepříjemné otázky, víš, jako na toho makléře a vy o tom nic nevíte. Víš, takovýhle prostě, jo, a teď jsme vyšli dolů. A on se tam zeptal, jako, kolik bude sleva. A makléř říká, no, že to asi jako nevidí, že jako majitel na to nespěchají, ne? Klasika. A tak jsme přišli dolů a on říká, no vidíš, to prostě ani se mi nic jako se zase nepodařilo. A říkám, jsem na něj koukal, říkám, kámo, jako, jak ses tam choval? Ty co takhle nemůžeš dělat, ne, přece. No a jak jako? Říkám, ty vole, a on, no mě vadějí ty makléři. Říkám, kámo, tak tobě vadějí makléři, chceš kupovat nemovitosti. Tak to musíme změnit, že jo. Jo, jako nejsou všichni kreténi prostě jako podle tebe. Víš co, to je prostě, jako v Čechách, ta makléřina se takhle zvedla, jako brutál. Když já tomu třeba s tím Chorvatskem, když to porovnám, jo, tam se fotí na mobil s 1000 věcma jako na polici a všude. A Španělsko, jo. No. Jo, a u nás, to pecka prezentace, videa, všechno, je to prostě na jako mega úrovni, jo. I ta znalost prostě těch makléřů je jako vysoká. Takže já říkám, ale to prostě nemůžeš takhle chovat k těm makléřům, jako to. Tak to změnil, za měsíc mi volá, ty jsem slevil, 300 000 mi slevili. Ono to fakt funguje, já jsem s ním mal kámoš, ne? Já říkám, kámo, no, to je divný, jo, to je divný. Samozřejmě, pak to jak se jako chová, to je jedna věc, ale máš pak nějaký různý jako
takový jako střípky informací, kde já už dneska poznám, kolik se dá slevit, nebo jestli se půjde dát slevit, jo. Že když prostě dáš dotaz jako důvod prodeje a teď víš, že tam bylo dědictví, tak dneska ty lidi, když něco zdědí a jsou ještě 2 nebo 3, tak vlastně jsou daleko víc schopný slevit, než když je tam jenom jeden majitel. Z jednoho prostého důvodu. Ty, když něco zdědíte 3 lidi něco za 5 milionů, budete to prodávat. A pak přijde člověk a řekne, dávám 4,5. No tak oni si ukrojí každý jenom 150 nebo 170 tisíc. Když tam má jeden, tak si ukrojí 500. Takže ty 3, který to zdědili, už mají káry objednaný. Jo, tak si říká, každý sundáme 170, dej mu to. A ještě přijde člověk, který je v pohodě, jo, který tam nedělá jako machrán, že prostě má cash. Jo, ale v pohodě, jo, a ty to dokáže jako vysvětlit, tohle, tak třeba u tohoto ta pravděpodobnost, hrajeme si s pravděpodobností, je samozřejmě daleko vyšší, že to dokážeš vlastně jako vyjednat, jo. A jsou různě jako věci a pak se to dá, no. Hele, jaký byl třeba tvůj nejlepší flip, jakoby, který jsi udělal, jakoby, na který jsi fakt pyšnej prostě? Hele, já asi nemám nějaký, jako že no třeba takový rychlej, fakt to bylo, jsem během měsíce udělaná 1, nákup pozemku s chatou, no, a já v tom viděl stavební pozemek, no, na jako super místě, zase v té své lokalitě, jo, blízkou dálnice, Praha, Hradec, Kolín, Poděbrady, Nymburk, takový super vlastně jako umístění, jo. No a já v tom viděl potenciál, že by to mohl si koupit někdo, kdo si tam bude mít. Podle územka jsem se to samozřejmě ověřil, takže práce s informacema a říkám si, hele, tady by to mohl být člověk, když si tady postaví jak byt, tak třeba dílnu, jo, nebo nějaký sklad, že by mohl pak vlastně jako rozvážet. Takže jsem koupil vlastně, a bylo to docela na jako místě blbým na bydlení, protože to bylo blízkou silnici a hluk. Jo, a říkám, já jsem tam přijel, říkám, to je docela hlučný, jako. No nicméně jsem to koupil, bylo to nějakých 1,6 pade, myslím, že 1,6. Chata, prostě chatička, jo, s pozemkem 600 metrů, myslím, že to bylo, teď mě nechytíte za slovo, ale podle územka ověřeno, že je to stavební parcela, jo, teď já jsem si asi vždycky dělám územně plánovací informaci, než to podepíšu, jo, takže tam jsem dal nějaký záměr, měl jsem do 30 dní vlastně odpověď, no a takže jsem to koupil a hned jak jsem to koupil, tak jsem to inzeroval a během týdne, jo, přišli Číňani nebo Vietnamci a koupili to a tam byla fakt 1 navíc. No. Takže to bylo, jako, to bylo bez práce, kde jsem vlastně využil, to je to, co říkám, jo, ty buď to koupíš tak, že tomu dáš tu hodnotu té rekonstrukce, anebo využiješ nějakých informací, které třeba ostatní jako nevidějí. Jo, nemají je, takže a nejsou tak rychlí třeba, protože prostě uvidějí, že to je vedle silnice, je tam hluk. Jo. A prostě to ne to. No ale já viděl prostě cenu pozemků, za kolik se prodávalo v okolí, jaká je obrátka, jak často se ty pozemky tam prodávají, kolik jich je v nabídce. A říkám si, no tak tady nemůžeš jako prohloubit. A už si hraješ jenom s tím ziskem, jestli bude takovej nebo takovej. Jo, že jsem věděl, že tam vlastně nezahučím. Jo, že vydělám 200, 300, 500, no, jsem tam dal +1 pejc a přišlo to. Takže super. Úplně. A naopak něco, v čem si třeba zahučel, nějaký fail, ze kterého se poučil hodně? No v nemovitostech se mi to ještě nestalo. Jako byl fail, že jsem měl nabitě jenom 300 pade. Jo? To znamená, byla nákupka, byla třeba do 2,8, jo, a já jsem to prodal 300 pade. Takže vlastně jako, to je jako dobrý fail, jo, že vlastně neprodáš. Jako jo, ale uděláš jako prostě málo, jo, na to dělalo se to třeba 2 měsíce. Jo, takže ono se to třeba takhle zdá, že za 2 měsíce 300 pade není špatný, ale tak ten čas samozřejmě. No jasně, jo. No. Dokážeš dělat prostě víc za ten čas. No. Tak, jo, takže to bylo zrovna to, že v době, kdy začala válka jo, na Ukrajině a já jsem si řekl, ty kráso, musím se toho jako zbavit, nevím, co se bude dít, takže jsem to jako podseknul ještě, abych to jako rychle prodal a protože jsem jako netušil, jo, a hned po té válce to začalo vlastně jako palat, říkám, ještě jsem to jako prodal, jo, takže to bylo vlastně dobrý a jestli jsem koupil něco, kde bych jako to nepřečet, tak asi ne. No. Takže vlastně lidi, kteří s tebou spolupracují v tom mentoringu, tak spolupracují s investorem, který neudělal chybu v tom oboru ještě. Ne, udělal spoustu chyb, jako v tom procesu,
jo, ale ne, že bych jako blbě koupil nemovitost, jo. Tak, jo. Udělal jsem spoustu chyb při těch rekonstrukcích, jo, takže to já dneska ty lidi to můžu učit, protože ty chyby mám za sebou a vím, kde se dělají, jo. Udělal jsem chyby na katastru, jo, mám projitý proces zpětvzetí, jo, a lhůty a tak dále, jo, když se chyba prostě v jednom číslu v podílu, jo, nebo v jméně, že se nemenuje Nikol, ale Nicol. Jo, a pak tam musíš buď dovízt všechny účastníky, nebo to vzít celý zpátky, že jo? Tak jo, takže tím jsem si prošel, takže vím taky dneska, že jak já třeba říkám, převezmete nemovitost, když je prázdná krko, tak klidně dřív na předávací protokol, jenom na návrh na vklad, jo, a pusme polovinu peněz. Ale u toho samozřejmě musí zase mít tu jistotu, že na tom katastru to máš sakra dobře a že tam neskočí nějaký problém a jít do toho s tím rizikem, jo, že to může být problematický. Jo, ušetříš čas, ale máš ty problémy. Jo. Správný postup je počkat, jo, samozřejmě. Ale já to dělám trošku jinak a musíš ale vědět, kde můžeš narazit. Jo? Takže tím jsem si těch chyb jsem nasekal jako randál, ale důležité je umět vyřešit, chyby vždycky přijdou, ale z hlediska těch nákupů už dneska prostě to dokážu si vyhodnotit to riziko. No. Já se ptám, co bys třeba poradil takhle úplně někomu do začátku, když se třeba někdo k něčemu, dejme tomu, ochomejtne, jako něco najde, tak ohledně to, jak to třeba udělat správně, nebo nějaký typ. No, že zrovna nechce jít do mentoringu 4měsíčního, ale teď jako tě někdo bude poslouchat a tamhle si všimne chaty za 700 000. Tak ať mi ji pošle. Hele, ono tady fakt funguje ta hlava, jo, protože samozřejmě spousta lidí už ty informace má, ale pak přijdeš před ten proces, kdy máš koupit něco a máš za to zaplatit miliony a máš to jí podepsat a teď vlastně jako nevíš. Jo, to já mám samozřejmě do teďka, ale jo, já nekupuju ty nemovitosti s tím, že pohoda, na tom udělám 1. Jo. Tak není, vždycky tam máš tu nejistotu, ale tu nejistotu dneska už opíráš o ty informace. A říkáš si, dobrý, takže já vím tohle, mám zkušenost s tímhletím, vím, jak ten trh tady funguje za poslední 3 měsíce, jaká je obrátka a porovnáváš to s 1000 daty, který ti snižují tu nejistotu a to riziko. Ale vždycky tam nějaký zůstane. Takže sběr dat. Sběr dat, jo. A to tě uklidní trošičku před tím podpisem. A to tě samozřejmě uklidní a pak si dodáváš ještě to, hele, nejdeš kupovat auto, jdeš kupovat cihlu, jo, když se furt něco stane, no tak to pronajmeš a jde ti nějaký nájem, no tak to prodáš pozdějiš, jo. Pokud za mnou přijde člověk, který řekne, hele, já tady tohle chci koupit, ale musím to za 3 měsíce prodat, tak mu řeknu, kámo, tak to takhle nefunguje. My tady máme, my umíme to riziko zanalyzovat, ale ty nevíš, co za 3 měsíce bude. Jo, jestli to tak dopadne. To ti nikdo neřekne, že to 100%, jo, umíme dobře nakoupit, umíme si spočítat rekos, analyzovat riziko, ale prodej, ten bude vždycky ve hvězdách. Jo? Ten si jako nemůžeme načmárat, že většinou to tak je, ale nemůžeš si prostě 100%, nemůžu tím lidem říkat, že to je 100% to prodaje za tolik. Tak není, jo, takže s tou práce s hlavou je o tom, že musíš mít informace, musíš si je umět jako srovnat a pak se proto musíš rozhodnout a jít do toho, no. A ve finále, jak říkám, dneska těch možností, jako jak si to porovnat, jo, ty cenové mapy všechny, to Xservu, taky to za mě já to říkám, když mi je 50, jo. Ale fakt to jako před těma 5-10 lety jsi měl jako minimálně možností. Si to jako, to je jednodušší. No, jo, takže máš různý hlídací psy a tak dále, jo, miliony věcí, co ti dohlídá. No. Je pravda, že ten rozvoj těch softwarů všemožných je brutální za posledních 5 let. No. Hele, mě baví S-Reality, jak tam máš vývoj nabídkové ceny. Jo, používáš tu cenovou mapu? Novou? Já mám rád ten vývoj nabídkových cen. Jo. Každý právě řeší tu cenovou mapu. Mně se líbí ten vývoj nabídkových cen, protože ano, nejsou to finální ceny, jasně, ale dá ti to vlastně na začátku, když chceš proniknout na nějaký trh, dá ti to nějaký obraz toho trhu. Jo? Nějaký prostě jako rychle a teď si s tím můžeš hrát, jestli tam jsou zaklikávací, jestli jako velmi dobrý nebo před rekonstrukcí. Hele, kdo zaškrtne před rekonstrukcí, jo? I ten člověk, co má být před rekonstrukcí, jak napíše dobrý. Dobrý, jo? Ano. Jo, málo kdo. Těch jako jich tam fakt jako jednotky, jo? Když už ten fakt makléř řekne, hele, ale tady fakt musíme jako
poskytnou před reklamu. Ale když to stačí vymalovat, no úplně ne, pane. Jo, takže to mě baví se v tom jako, kdo třeba začíná, jo, tak je to zdarma, že jo, může si ten trh jako lehce přečíst. A pak je to o tom do toho koukat víc a víc do detailu. Už porovnávat, jaký patro, jo, jak vypadá barák zvenku, přízemí, poslední patro nebo střed baráku, jo, a jít do těch konkrétních ulic a to si vlastně nějak jako analyzovat už pak detailnějš. Jasně. Jo, takže to jsou super vlastně dneska jako možnosti, že? No, to nebylo prostě, to nebylo. Tak... Jsme se teď bavili o tom přízemí, kupuješ přízemí? No, kupoval jsem právě na těch Vinohradech a když jsem to chtěl mít na RBčko, a tam byla právě myšlenka ta, že na RBčko super přízemí, protože ti necourají lidi po barák. Přesně tak, no. A vlastně jdou a hned do toho, jo. Takže to bylo dobrý. Přízemí ano, ale aby byl parapet nad hlavou. Určitě. Jo? No, protože pak máš přízemí, kde máš parapet fakt třeba sem a je ti tam vidět a musíš mít mříže. A už to zase nevypadá při tom prodeji dobře. Jo? A já samozřejmě pak tu nemovitost prodám vlastně jako dražší a tyhle ty věci jsou jako zásadní. Jo? Pokud jsou mříže na oknech a budeš prodávat jako drahý byt, tak ty lidi řeknou, ty ale ty mříže a teď nikdo projde, ne? No, říká, tak nám vidět jako do toho. Radši si koupí bez mříží, že jo? No, takže ty potřebuješ být přízemí, ano, ale vejš. A tam je zase docela dobrá cílovka, jo? Tam samozřejmě seniori a tyhle ty hledají jako přízemí. Jo? Takže tam třeba jako mám rád jako garzonky nebo 2KK, když je přízemí, že uděláš 5 schodů a seš v bytě, tak i to okno je to, tak to je vlastně jako dobrá nemovitost, tam mě baví. No, to mě baví. Takže hele, koupil jsem byt, jsem úplně začínající flipař, je teda předpokládám ve stavu před rekonstrukcí. Jak bys to teď uchopil z pohledu té rekonstrukce? Jakoby? Má si člověk najmout firmu, nebo spíš jakoby solo řemeslníky hledat, jakoby, nebo třeba jak ty jsi na to šel ze začátku? Jak jsi to řešil? No já jsem si spoustu věcí ze začátku dělal sám. Pomoci. Jo, jasný. Že jsem prostě tam šel jako, že jsi zvyhrnul rukávy a šel zbourat. No to nevypadá, já jsem docela zručný. Jo. Jako, fakt jsem jako spoustu věcí, jo, umím dělat sádrokartony, elektřina instalátora do toho si neto, jo, ale sádrokartony, podlahy s nivelačkou dělat, jako skládat vinily a tak dále, tak umím, ale takhle jsem začínal, no, že jsem si tím prošel vlastně jako sám, že jsem si chtěl ušetřit prachy, jo, a ještě jsem byl v té bance znovu, jako, takže to je další. Takže o víkendu jsem to prostě jako boural, právě byt na Ruský, jo, ten jsme koupili v dražbě a já jsem ho ani neviděl vlastně a dražil jsem ho s limitem 1,2, skončili jsme 1,550. Mě to bavilo tam klikat. Já vyhraju, ti říkám, jak jsem přihazoval. A bylo to dobrý, vyšla to na 2, pak jsme prodávali za 4, jo, takže to bylo za delší čas, ale takže to bylo dobrý. Takže těma rekonstrukcemi jsem si na začátku prošel sám a pak je to o tom, kolik máš budget na tom zisku, jo. Protože když firmu na klíč, tak samozřejmě výhoda ta, že budeš mít nějakou smlouvu o dílo, budeš tam mít termíny, budeš tam mít přesnou částku, položkový rozpočet, ale ta firma potřebuje zisk, jo, takže samozřejmě zaplatí za to jako dost a ušetříš třeba čas. A nebo si tím projdeš tak, že si budeš plánovat ty řemesla a tam máš velký nebezpečí z hlediska chyb, jo, z hlediska toho, že to uděláš špatně právě, nebo to ani nedodělají, ale vlastně ve finále ten zisk nikomu neplatíš, platíš jenom ty lidi, takže uděláš to levnějš a naučíš se na tom ty chyby. Takže jestli chce někdo jako dlouhodobě to dělat, ty nemovitosti, tak se tím prostě jako musí projít. Tam není to, že aniž by ti to stálo ranec, tak ti to není jako, že prostě na pohodu. Jo? Naplánovat si ty řemesla a testovat ty lidi a s těma lidma, který se ti osvědčej, tak je rychle zaplatit, aby byli spokojení a s něma pak jako spolupracovat dál. Jo? A to já dneska takhle kolem sebe ty řemeslníky mám. Tohle je asi, že jo, velmi zásadní to, co jsi teď řekl. Ty lidi, kteří se ti osvědčejí, tak si prostě k sobě nějakým způsobem přivázat dobrým vztahem a dobrýma penězma. Hele, je to stejný jako u toho vyjednávání s těma makléřema. Ty nemůžeš se k těm lidem chovat, že to jsou kreténi. Jo. Jo. Jako samozřejmě, že tam na té stavbě jsou věci, že si řekneš, že to nejmožný, jako že to... Občas ale nějaký tam je, jo, že jo? Instagramový účetdělník. No, občas dost, jako že toho je v té stavbě, to je jasný, jo. Ale já to myslím tak, že když najednou narazíš na dobrýho člověka, tak on taky rád uslyší tu pochvalu. On taky rád, jo, že ty tohle to udělal dobře, to by mě nenapadlo. Ty super.
rovná stěna, to má být rovný. No ale já znám, že jsou i boule. Takže já chválím i za rovnou stěnu. Jo? Ale já to kolikrát vidím, když se jdeme na něco podívat, ještě to ve fázi stavby, jsou tam ti dělníci. Jo, teď já tam přijdu prostě v obleku s kravatou a oni jako normálně pozdravím, že jo, slušně, poděkuju, že mi tamhle někde tohle, poděkuju, že nám umožnili si to tam projít. A oni jsou kolikrát jako velmi překvapení, že tady tenhle jako člověk z úplně jiného světa, jako že je slušně pozdraví. Říkám, tak to je normální, ne? No. Hele, metoda cukru a biče. Jo, ne, to tak je, to funguje všude. Když je to dobrý, tak je pochvál, přinesím pivko, přinesím svačinu, oběd, jo, to je důležitý. Když něco skurví, no tak to musíš ale říct a musíš to hned jako vyřešit. A když tam budeš na té stavbě jednou za měsíc nebo jednou za 3 týdny, tak máš problém. Když tam budeš obden, tak vychytáváš v průběhu té stavby ty problémy. Jo? A tohle je důležité si s tím jakoby hrát. A já fakt dneska ty řemeslníky mám jako tak, si myslím, kvalitní kolem sebe, že už mi ty byty fakt trvají chvíli, protože oni ví, co chci, oni ví, co mají, na co koukám, jo? Že když řešíme elektřinu, tak pro ně je super, že já nejsem v koncový zákazník, takže já jim řeknu, hele, elektřinu tak jako vždycky chlapi. Jo? Takže zásuvky do každého rohu, vypínače, jo, schodišťáky, všechno už vlastně jako víme. Jo? Takže to odladili. Jo, ale to se k tomu dostaneš prostě. To neuděláš při prvním bytě, při druhém. Jo? Ty uděláš druhý byt, třetí byt a pak zjistíš, že jsi udělal dveře a vypínač je za těma dveřma. Aha, no tak příště si musím dát pozor při tom plánování, abych jim jasně ukázal, kudy půjdou dveře a ten elektrikář věděl, kudy ty dveře jdou a že ten vypínač má dát na levou stranu. Jo? Tomu se prostě jako dostaneš. Takže pokud to chceš dělat, ty nemovitosti, tak prostě jako počítej s tím, že na ty chyby budeš narážet a já si do hlavy dávám jedno pravidlo a to je to, že pokaždé, když jdeš na stavbu, tak počítej s tím, že tam je problém. Jo, už s tím tam běž. Jo? Takže tě to pak nerozhodí. No a ty tam přijdeš a on tam žádný problém není. A ty jsi nadšenej. Jo, kdybys to obrátil, že tam žádný problém nebude, no, tak ti to sejme, že jo. Jo? Ale já s tím jdu, že to bude problém a teď ho najdu a řeknu, jo, hele, tohle chlapi, tohle je jinak, tohle to mělo být to, tohle musíme předělat. To je v pohodě. Jo? No a teď oni zkusej. No ale to takhle může být, to se to, a říkám, no může, ale předáme to. Jo, a to prostě, jo, tady špatně vybroučení, no to sková barva, no tak oši, vole, sková, jo, znova. Jo, to hele, teď jsme i v tom bytě v Nymburce, co teď dělám, tak celá elektřina naprosto v pořádku, nádhera. A jeden vypínač s jednou tou je prostě uskočený od dveří třeba 50 čísel a zásuvka pod ním není ani v ose, je ještě o další 3 cm posunutá, takže to opticky vidíš. A když přijdeš do té místnosti, tak tam ani nedošáhneš. A říkám, proč vlastně? No, tak mu to fotím, říkám, hele, tady to potřeba předělat, jo, a úplně v pohodě, prostě to předělá, jo, on říká, no, teď tam něco, že špatně vyšlo, říkám, ale to neřeš, to se stane, dobrý, předělat. No, tak borec přijede, předělá, a zase mohl bych se k němu chovat jak idiot a říct, jak si to můžete, to blablabla, jo, ale proč, jak on tam udělal 98% úplně bomba a tady u toho zrovna něco, nevím, volala žena, něco se zádali, no třeba, víš, to se může stát, ano, jo, no takže mu to řekneš, on to předělá a jedeme dál prostě, jo, takže i to, jak to dělám dlouho, těch bytů jsem udělal několik, tak stejně tam jsou chyby. Stejně tam jsou chyby. Je prostě potřeba si tím projít a ty to i doporučuješ, aby si to člověk, ta odpověď přesně, na tu otázku, aby si to ten člověk novej do budoucna, udělal sám. Protože člověk, který to dělá poprvé a přijde mu tam řemeslníci a řeknou to tak má být, že jo, tak ten se hned nechá odbít, že jo. Ale musíš dát na reference, to znamená poptat si, jo, Facebook dneska, ježišmarja. Google, že jo. Jo, na Facebook, ale scháním tady elektrikáře, jak se ti tam jako dají několik lidí komentáře. Jo, takhle jsi taky dělal. Jo, a pak je to o tom, teď mi vypadla myšlenka, sakra, ty reference, projít si tím a nevím, co jsem chtěl říct. No jasně, prostě. No, a ty tohle všechno naučíš ty lidi na workshopu? No, tak. Jo, učíme se tam nějaký proces, jaký je proces té rekonstrukce, co se kdy dělá, jak na sebe navazují řemesla, kdy máš zavod elektrikáři, kdy instalatérovi. Super. Jo, takže to je pro ty lidi jednoduchá šablona a učíme se tam i třeba dotazy na ty řemeslníky, jo, že třeba když budeš mít kuchyňáře, obkladače, koupelny, no tak se zeptej, jestli umí kamenický rohy. Když ti obkladač řekne, no to vůbec dělat nebudu, tak úplně ta kvalita nebude zase taková. Pokud ti řekne, jo, hele, dělám 2000 za metr,
No tak ty je pak nemusíš dělat, ale ta odpověď ti řekla. Protože to je zručnost. Ano. Kamenický roh je o zručnosti, jo? Buď se to dělá jako laserem, anebo ručně vlastně flexou se seřezává na 45 stupňů ta dlaždička, která pak, když k sobě jde, tak vlastně nemá žádnou lištu, takovou tu plastovou nebo nerezovou, ale máš takhle k sobě dlaždičky hezký detail. Jo? A to stojí peníze, ale to hlavně musíš jako umět. Jo? No a když umí kamenický roh, tak ty obklady vím, že budou vypadat dobře. Jo? A vím, co jsem chtěl říct, nekoukej na cenu, jo? Protože když budeš schánět toho nejlevnějšího, tak to vždycky upadne blbě, vždycky. A to mám taky za sebou. Hele, ten dělá za málo, super. Pak jsem přišel a říkám, to tak je, jo, takže samozřejmě nehledáme nejdražšího, jo, musíme v tom umět jako si udělat ty nabídky, jo, pošli mi fotky, co jsi dělal, no, a pak různý jako dotazy a to se učíme na workshopu. No. A tvůj workshop je teda za kolik, za jakou cenu? Ale teď máme vlastně celodenní, já jsem měl nejdřív na 5 hodin a to bylo krátký hrozně, fakt se jako spoustu informací ztrácelo, takže teď jsme to udělali na celý den a teď to máme za 12 990. Včetně DPH. Jo. A ten Elite workshop, ten 4měsíční, ten na to navazuje potom, nebo jak to s tím souvisí? Tak, ten na to navazuje pro ty, kde si řekneme, jestli jo nebo ne. Víceméně teď mám kapacitu vlastně na ten první skupinku těch 40 vlastně jako naplněnou, dá se říct 95%. A no, takže to na to navazuje. To je v rámci té ceny, nebo ještě potom si platíš ještě nějaký podmínky tam máš. Jo, to máme včetně DPAčka 199 a je to vlastně jako intenzivní forma toho, že mým cílem je, aby ten, kdo vzejde z Elite Academy, byl vlastně jako na stejný úrovni těch informací, jako mám dneska já. Wow. Jo, protože s ním chci pak spolupracovat dál. Takže s ním půjdeš i do terénu a jasně. nadále potom se z toho asi vykrystalizuje nějaká parta takhle v různých koutech republiky, ještě z těch jako elitních flipařů. Protože kdyby to bylo jenom na 4 měsíce a nic vlastně dál, tak ten člověk si může říct, jakou má motivaci mi to vlastně naučit, jako vše, víš co? No, víš? Můžeš se mu 4 měsíce vyhýbat šikovně, že jo? A 2 kila v kapse. No, jo, přesně. Jo? Když to my to máme postav. A zase, ta cena je vlastně i vypočítaná z nějakých mých nákladů obětovaných příležitostí, jo? Což znamená, že já samozřejmě nemůžu se teď věnovat tolik nemovitostem, jako já na sebe, protože ten čas pověnuju vlastně jako Elite Academy. Jo, takže jsem si musel říct, musí mi to vlastně jako dávat smysl, že teď tedy nebudu dělat svoje byty, ale přesunu to vlastně v rámci toho učení a ty moje byty teprve přijdou vlastně za ten 3/4 rok, když se to vlastně, jasně, když to vlastně, to, co teď ty lidi naučím, tak pak to s nima budu dělat, oni si to zaplatili, oni jsou motivovaní ty peníze dostat zpátky, takže ty zisky z toho potřebujou, takže tam je motivace z obou stran. Já je to musím naučit co nejlíp, protože pak s nima chci vykupovat ty byty třeba v té Ostravě. Jo? A abych eliminoval co nejvíc dotazů v budoucnu, tak je to naučíš v rámci té Elite Academy. Provědává smysl. No, takže jo, a prostě tam oni jako spoustu dotazů na výnos, jako kolik máš mít z bytu výnos, jo, a to má každý jiný, jo, někdo prostě 600, někdo 700, někdo 1 000 000, jo, záleží, jestli máš byt za 3, za 10 a tak dále. Ty jsi mluvil o tom polštáři 1 000 000, že si tam snažíš dávat, že jo, kdyby se něco... Je to zase likvidita, jo, pokud víš, že uděláš nějakou otočku rychle, tak ti stačí 300, jako když to uděláš za měsíc, jo. Pokud budu řešit výstavbu na 2 roky, tak tam už ten počet musí být obrovský, a protože ty nevíš vůbec, co se bude dít. Takže to i zase na workshopu vlastně si hraju s přepočtem na čas, jo, na den, kolik ti to stojí a tak dále. No. Jak se potom na ten workshop případně může člověk přihlásit? Jakoby má ti zajít na Instagram, tam bude odkaz vlastně? Nebo jo, já jsem vlastně asi nejaktivnější na Instagramu, tam jsem vlastně jako furt, víc než na mailu, takže tam komunikuju hodně a my vždycky vlastně to, dejme tomu měsíc dopředu, vykopáváme termín workshopu a ty workshopy jsou fakt pro 30 lidí, aby to bylo zase jako pracovní skupinka spíš než jenom jako to, takže tam to je super, že v průběhu padají dotazy a není na konci nějakých půl hodinky jako na dotazy,
Takže to může být jenom v rámci malé skupinky lidí. A to je to, že mě to baví hlavně. No, že vlastně s těma lidma tam seš a mimo jiné máme super jídlo teď, takže to jsou nážraný vždycky všichni. Já říkám, hele, musí pořádnej oběd, oni pak usnou, nebo se ho pamatovat a přijou znova, ne? No tak my se hrozně těšíme na to, co z téhle iniciativy vzejde, jak to vlastně zahýbe s tou realitní a scénou flipařskou. Možná na závěr je něco, ty jsi byl teď v poměrně dost podcastech, je něco, na co by si přál, aby se tě někde zeptali a zatím se nezeptali? Je nějaká otázka, kterou zde dostal? Tyjo, nevím. To je ale nemusíš na to odpovídat, já jsem to chtěl zkusit, je třeba něco máš v hlavě. Třeba, co jsem ještě jako nikdy neříkal, jaký všechny ty biznisy jsem kdy dělal. Ale to je Zkusíš to vyjmenovat? Ne, no. Zkusme stručně na závěr. Ono toho je jako spousta, jo, ale třeba jsem měl půjčovnu na skákací boty. Jo, pak jsem měl na jednokolku půjčovnu. Prodával jsem přes Slevomaty tyhle ty kupóny. Jo. Dělal jsem ve zdravotnických novinách, jo, právě v tom fitku. Chvíli jsem jako jezdil, kdyby Uber, to ještě ani neexistoval Uber. Spoustu věcí, že když se mě vždycky někdo na to zeptá, tak těch činností já tam mám, že fakt každý říká, tak kámo, ty jsi blázen. Kolik jsi toho dělal, jako? Jo, a tam vždycky přicházely ty neúspěchy, a ty jsi to jako zkusil. Ale celý to je zabalený do nějakého vlastně jako podnikání a dneska jsem vlastně na full jako v realitách a tam jsem se našel, že ti to přináší jak ty zisky, tak tě to baví, pozitivní proces, hodnota, si myslím, že přidávám hodnotu vlastně, že ty nemovitosti předěláváš, děláš je hezkýma a tam je jakoby myšlenka u těch rekonstrukcí je to fakt jako dělat poctivě, jo. A teď nejenom z hlediska toho, že se mi to líbí, že to je poctivě, ale i přemýšlím o tom, že do budoucna se ti nebudou dít reklamace, ne? Když něco jako, když neuděláš dobře podlahu, nesrovnáš, tak za půl roku jim vyskáčou zámky a budou ti volat. Pán Bálek, ta podlaha se celá rozjela. No, takže i z tohohle toho pohledu jako na těch rekonstrukcích nesmí šetřit a prostě když mi dneska někdo řekne, že dělá rekonstrukci za, já nevím, 6 000 za metr, tak kámo, tak ji neděláš, tak prostě udělal jsi tam jenom něco, jo. To jsi neudělal kompletní rekonstrukci, udělal jsi něco, jo. Něco si udělal, položil si podlahy, možná, nevím, jo, ale určitě to není poctivá rekonstrukce od základu, na kterým já si stavím, no. Super, krásný slova na závěr. Děkujeme, Tomáši. Super. Děkujeme, že jsi díky moc za pozvání. Snad jsem nekecal jako moc dlouho. Ne, já si myslím, že to byla krásná jízda. Takže pokud někdo uvažuje vlastně, zajímá ho flipování, určitě kontaktujte Toma, buď na Instagramu, nebo má samozřejmě i další kanály, ale tam je nejvíc aktivní. Webové stránky. A doporučujeme jeho workshop. Tak jo? Díky moc. Díky. Čau, chlapi. Ahoj. Čau.